Tady vám představuji náš model CR7 a CR117. Je to bunda a kalhoty, které jsou určené na pohodové ježdění, na kafe racer a podobně. Tento model je určený pro všechny, kteří rádi jezdí v kůži, ale přitom chtějí maximální pohodlí, ale nechtějí si přitom brát na sebe textil. Tomu všemu je podřízená konstrukce a použité materiály. Materiál na tento oděv je použitá telecí kůže, to je tloušťka 0,8 až 1 mm, je velice vymikčená, takže je extrémně pohodlná. Celý ten pocit z toho oděvu je tím pádem podstatně lepší, pohodlnější než cokoliv jiného. Ale abychom dosáhli nějakých standardů bezpečnosti, na které my jsme zvyklí, tak exponovaná místa jako ramena a celé rukávy jsou podložené ještě kevlarovou tkaninou. Bunda i kalhoty jsou opatřeny chrančí sastek. Ty jsou vyrobené v podstatě takové viskózní elastické pěny, která je schopná tlumit i poměrně velké nárazy. Protože bundu kromě na motorku můžeme používat i na běžné nošení, tak počívka je žakárová s vytkávanými logy, kapsy na magnety, apartní kapsička na předloktí, na cigarety a podobné nezbytnosti. Můžu velice jednoduše vyjmout chrániče, pokud chci používat opravdu bundu jenom na normální nošení, to znamená ne na motorku, tak aby zbytečně neomezovali pohyb. Provedení tohoto modelu, to co vidíme, tak je antracit plus hnědá. Lze tento model vyrobit i celý hnědý, celý antracit, případně v kombinaci s černou. Dalším faktorem pohodlí je hmotnost, protože tato bunda díky právě tomu materiálu vychází zhruba o 0,5 kg lehčí než ostatní standardní bundy, takže kor, pokud to má člověk na sobě celý den, tak už to pozná. Tato telecí kůže byla speciálně vyvinutá a upravená na použití právě pro motorkáře s tím, že to lakování je velmi tenké, je to víceméně opravdu přírodní, tak jak to je, bez dražby, bez ničeho. A díky tomu ta usen je velice dobře prolišná, proto se v tom člověk cítí velmi dobře i v létě, když je horko.